Dále tady píšou, že máme přidat rikotu. Kachny, tu mouku máte prosévat, ne v ní prodlévat. Vinc, ten na nás nekřič. My jsme šery na vaření nevypili. Tuhle frepčí píseň zpívám já, Nigel je, Nigel je, tuhle frepčí píseň zpívám já. Smrkví je všechno lepší a v lazaních nemůže škodit. Co je sakra tohle? To bylo bofou. Přidejte vejce a vymačkejte rajčata. Vše důkladně promíchejte v míse, takže tu mísu. Tak jo. Tu mísu. Počkejte, přibrzděte krapec zvířata. Co se tady děje, Winston? Chystáme vám královské lazaně, sire. Leda byste chtěli jiný pokrm? Co, pokrm? Lazaně nejsou pokrm, ty popleto. Je to styl života, stav bytí. Je to vrcholný lidský díl. Co indiáni předložili poutníkům? Lazaně. Co Marie Antoaneta křičela na chudinu? Ať teda jedí lazaně. Co řekl Neil Armstrong, když přistál na měsíci? Je to jen malej kousek lazaní. To není jídlo, ale zhmotněný sen. Je to pokrm bohů. Je to náš oběd. Ano, jenže my jsme tento pokrm nějak nezvládli. Potřebujete šéfa, to je celý. Kde je mouka? Kde jí má? Mouka! Mísu na míchání? Mísu na míchání. Tak, kdo se toho ujme? Díky! Není zač. Čemo, fakt máš umytý kopita? Dámy! Zelení! Spraj, spraj, spraj! Kousek medle! Kápni na to, potřebuju těsto. Jo, tohodle nabereme trochu víc. Zemědělská slíkaná v kuchyni? Žádám vás, abyste odešli. Je to zcela pochodní zdravotním nařízením. Je tu vedro, pustě někdo ten větrák. Jo, co děláte? Nezvolejte! Zora, jo, v kuchyni dochází k nehodám častěji, než jinde v baráku. Hele, kam pak zmizlo to těsto? Vidím tady jenom úžasný plátky dokonalosti. Hele, tohle jsou lazaně, žádná sekaná. Není to na tebe moc sladký? Prosím to, Tak ukáž, ještě baka, fajn, potřebuju nějakýho paličáka. Díky. Aha, a už to jde mimo nás. Máječný sír. Ty lazaně jsou pohádkové. Tohle vážně není špatné. Italové mají za ušima? Doslova, slast. Dva druhy síra. To je tedy lahutka. Na to klohnění to ujde. Je to báječné. Co jsem říkal, nechte mě královat a budete v pohu, jasný? Jasný. Zbylo něco? Ještě kousek. Já bych uhněl. Lídek, okamžitě. Tenhle kousek má na sobě moje jméno. Tady žádný nejsou. Prosím, přikazuju vám. Ještě bude moučník.